Ahoj všichni, tady Lukáš Vaníček. Vítám vás u dalšího videa. Dneska mám pro vás takovou výzvu pro rok 2019. Určitě hodně z vás se snaží třeba dlouhou dobu zhubnout, nebo byste chtěli zhubnout, nedaří se třeba dostatečně cvičit a hlavně si hodně lidí třeba nevěří, že to vůbec zvládnou. Takový ty novoroční předsevzetí, ty většinou padají zhruba touhle dobou v polovině ke konci ledna. Mám pro vás takovou výzvu, takový projekt, který jsem si vymyslel, a to by bylo takový kolektivní hubnutí, kde by se sešlo několik lidí a já bych jim pomáhal se zhubnutím. Projekt by trval asi 3 měsíce a na začátku toho bychom se všichni zašli na krevní rozbory, aby jsme i věděli, co si můžeme k tomu tělu dovolit. A hlavní takový cíl by bylo vlastně teda to zhubnutí, zvýšení pohybu, regenerace, která se hodně podceňuje, a i změna myšlení, aby jsme si právě začali třeba víc věřit a aby jsme věděli, jak teda správně vlastně o tom jídle uvažovat. Podmínky účastí tohohle programu jsou jednoduché. Chcete, můžete a vydržíte. Je hrozně důležitý, abyste opravdu chtěli nějakou tu změnu životního stylu. To znamená, není to jenom o tom, aby jsme teď drželi spolu nějakou dietu, protože dieta má spoustu lidí tohleto slovo spojené spíš s nějakým hladověním. Bude to o tom, aby se upravilo to množství jídla, ale hlavně to složení a kvalita toho jídla. Ty setkání se budou nahrávat a potom se to bude publikovat na Facebooku, na YouTube, na mých webových stránkách. Pokud víte, nic vám nevydrží déle než 2 týdny, tak se toho ani nechtějte zúčastnit. Jo, já potřebuju a hledám lidi, který na sebe ten čas si dokážou udělat, vědí, že to reálně můžou stíhat a s těmi se samozřejmě bude mnohem lépe pracovat. První měsíc bude taková spíš příprava, kde to tělo budeme v podstatě připravovat na to, aby druhý měsíc mohli jsme ho dostat do ketózy, což je stav, kdy to tělo vlastně spaluje primárně tuky. Protože to nemusí být úplně jednoduchý, tak proto tady právě bude ta podpora i od těch ostatních, nejenom ode mě, ale je dobrý, když nás bude víc, aby jsme se mohli i na třeba uzavřený facebookový skupině, kterou kvůli tomu vytvořím, tak aby jsme se vzájemně podporovali a sdíleli třeba i nápady na nějaký recepty, jsme zase mohli inspirovat i ostatní. Druhý měsíc, jak jsem říkal, se budeme snažit dostat do ketózy, což ne pro všechny může být vhodné, proto bude dobrý, aby jsme se setkali a vy už jste měli u sebe ty výsledky krve, abych já zhodnotil, jestli pro vás zrovna tato ketóza je vhodná, nebo případně, jestli to budeme muset udělat trošku jinou formou. Třetí měsíc bude ve znamení low carb nebo nízkosacharidové stravy. A to už bude mnohem volnější než ta ketóza, nebude to tolik, řekněme, drsný, protože tím, že většina lidí má jídlo primárně postavený na sacharidech, tak ta ketóza je docela náročná. Ale nízkosacharidová strava, ta už zas tak drsná není. A pořád velice dobře funguje a má strašně moc velké množství zdravotních benefitů. Pokud vás tohleto video zaujmulo a chtěli byste se zúčastnit tyhle ty výzvy, přihlašte se na mých webových stránkách, kde vidíte na lukášvaniček.cz/výzva. Já na tyhle ty stránce budu mít takový kontaktní formulář, který vlastně jenom vyplníte. Odešle se mi e-mail a já se pak s váma spojím a řeknu vám, kde proběhne takovýto první setkání, kde bude potřeba, aby jsme vlastně se sešli všichni, co budou mít o to zájem, aby jsme se sešli a probrali, jak to teda reálně bude probíhat. To první setkání je naprosto nezávazný, takže kdokoliv tam může přijít, koho tohle to zaujmulo, a nemusí se potom následně toho zúčastnit. Všechny vás poprosím o sdílení tohohle videa, protože potřebuji, aby se to dostalo co největšímu množství lidí, a co největší množství lidí se právě mohlo přihlásit a z nich se potom vyberou zhruba 4 kandidáti, který se mnou budou tuhle ten program absolvovat. Takže moc krát děkuju za zhlédnutí videa, mějte se hezky a ahoj! V tom setkání si určitě spolu uděláme třeba tenhle ten luxusní polozelený čaj z Tajvanu, jmenuje se Li Shan.
Velice, velice dobrá sorta a opravdu úžasný čajík. Takže budu se na vás těšit. Mějte se.